Většina lidí začne řešit finance až ve chvíli, kdy je problém. Jmenuji se Lucie Burjanová a pomohu vám lépe se orientovat ve světě financí. Postarám se o vaši hypotéku, pojištění, ale také investice, tak, aby to dávalo smysl přímo vašemu životu. S klienty se potkávám osobně nebo online a vždycky se snažím všechno vysvětlit jednoduše a na rovinu. Mým cílem není za každou cenu něco prodat, ale najít dlouhodobé řešení, které pro vás dává smysl. K téhle práci jsem se dostala, protože mám ráda nejen práci s lidmi, ale také peníze, protože kdo ne? Zajímá mě, jak peníze fungují, jak s nimi rozumně pracovat, jak je zhodnotit, ale hlavně, jak je také ušetřit. Chcete řešit finance včas a nevíte si rady? Ozvěte se. Ráda vám s tím pomůžu.